Ahoj a vítej zpátky u češtiny s Michalem, u pravidelného podcastu, kde trénujeme poslech češtiny. A stále je sobota 12 hodin a akorát uplynulo 30 minut od posledního dílu, tedy alespoň u mě. A protože mám ještě extra čas, řekl jsem si, že dneska nahraju dvě epizody na jednou, protože jsem mluvil předtím o dovolený a o mém výletě na severozápad, tedy do státu Oregon. A moc jsem toho nestihl vysvětlit, tak jsem si řekl, že budu ještě chvíli pokračovat. Takže to je spíše taková část druhá toho předešlého dílu. Na začátku, tedy minule, jsme si povídali o mořské nemoci. Ještě jsem si vzpomněl, že tomu říkáme buď mořská nemoc, anebo cestovní nevolnost. Víceméně to je to samé, mořská nemoc a cestovní nevolnost. Takže pokud byste třeba nenašli někde léky proti mořské nemoci, tak zkuste vyhledat cestovní nevolnost. Ale tím většina dospělých lidí netrpí. Je to zajímavé, že to je něco, s čím mají problémy hlavně děti. Ne všechny děti, ale je to běžnější u dětí a dokonce i u zvířat. Já si vzpomínám na psa mého dědy, on měl jezevčíka, který se jmenoval Ben, no a ten vždy zvracel v autě. Stačilo vyjet na cestu a jakmile tam bylo několik zatáček, tak se mu udělalo špatně a prostě se pozvracel. A stalo se to třeba třikrát za cestu. Opravdu hodně si měl problémy. A takže tím jsem jenom chtěl říct, že s tím nemají problémy jenom děti, nebo dospělí taky tedy, ale i zvířata, psy. Kočky nevím, jestli se kočkám z toho taky dělá špatně. My ty naše kočky na žádný dlouhý cesty neberem. Nejdelší cesta je většinou k veterináři a tam jsme asi tak za 10, možná 15 minut autem. A nejsou tam žádný prudký zatáčky, takže to je pro ně v pohodě. No, takže cestovní nevolnost. Co jsem ale chtěl říct? Jo, skončil jsem tedy, minule jsem skončil v Portlandu. Říkal jsem, že jsme přijeli do Portlandu, že tam se nám příliš nelíbilo, protože tam je spoustu bezdomovců a špíny a tedy nedá se to opravdu srovnávat s tou krásnou přírodou Oregonu. Ale byla to zajímavá zkušenost. Obecně to je zajímavé město. Byli jsme v nějakých dobrých restauracích, dali jsme si různé místní speciality. Teď si nedokážu vzpomenout na to, co jsme jedli, ale vím, že se mi tam líbilo, co se teda týče jídla. A taky jsme byli v muzeu, v technickém muzeu. Musím říct, že to technické muzeum mě trochu zklamalo. Očekával jsem od toho trochu více, ale možná proto, že to pražské technické muzeum je opravdu skvělý. Pokud jste nebyli v pražském technickém muzeu, který je kousek od Letné, tak se určitě tam podívejte. Nevím, jestli je to teď normálně otevřeno, ale pravděpodobně ano, když si na internetu najdete Technické muzeum Praha, tak to najdete. A doporučuji tam jít nejen s dětmi, ale komukoliv. Opravdu je tam spoustu zajímavých věcí. Takže jsme šli tedy do Technického muzea v Portlandu. Bylo to docela v pohodě, ale jak jsem řekl předtím, ve srovnání s tím pražským mě to tolik neohromilo. Nebyl jsem nějak překvapen, že by tam bylo něco skvělého, ale byly tam zajímavé expozice o... Kdo tam vlastně byl? Da Vinci? Jo, byla tam velká výstava o Da Vinci a jeho různý stroje, protože to nebyl jenom malíř, ale taky takový vynálezce, snažil se
vynalézt nějaký létající stroje a všechno možný. Takže to bylo zajímavé. Tam bylo spoustu modelů, kdy se snažili postavit ty jeho stroje. Většina z nich nefunguje. Většinou to byly spíše takový teoretický vynálezy, ale pár vlastně praktických věcí taky dokázal vynalézt nebo vymyslet. Takže to bylo v Portlandu, no a potom jsme se vrátili zpátky do přírody. Byli jsme na takovým krásným místě, jak se to jmenovalo? Matnoma Falls? Teď nevím, jestli to vyslovuju správně, ale byly to obrovský vodopády, které jsou dostupné asi už přes 100 let. Možná si řeknete 100 let, že to je krátká doba, ale co se týče té historie Spojených států, tak to je docela dlouhá doba. Každopádně moc krásný vodopády jsme viděli a potom jsme se přesunuli k Tichému oceánu, tedy na pobřeží oceánu, a to bylo nádherný. Město Seaside má takovou obrovskou krásnou pláž a je tam spoustu takových skalních útvarů ve vodě. Pokud si najdete nějaký obrázky, nějaký fotky z toho pobřeží v Oregonu, tak to určitě najdete. Prostě krásný pobřeží, spoustu stromů, lesů a vlastně jsou tam i vysoký takový útesy a skály ve vodě. Takže to se mi moc líbilo. Já mám moc rád takovouhle přírodu. Udělali jsme spoustu fotek. Pokud si vzpomenu, tak nějakou fotku pošlu i na svůj Instagram. Já nejsem moc dobrý, co se týče těch sociálních médií. Vždycky zapomenu tam něco poslat. Ale pokud mi to někdo připomene, nebo pokud... možná si tady napíšu poznámku a pošlu tam fotku. Fotka z Portlandu nebo z Oregonu. Opravdu jsem si uvědomil, že pokud si nenapíšu poznámku, tak většinou na něco zapomenu. Takže mám tady u sebe takový notýsek, takový sešit, kam si neustále píšu poznámky a opravdu se to vyplatí, opravdu to pomáhá. Takže i pokud vy máte problémy s pamětí, tak pište si poznámky. Není za co se stydět. Opravdu mi to pomáhá plnit svoje úkoly. Každopádně to bylo tedy na tom západním pobřeží a potom jsme jeli zase zpátky směr na jih, zpátky do Kalifornie a domů do Sacramenta. Tady v Sacramentu je teda mnohem větší vedro než na tom severu v Oregonu. A opravdu mi to trochu chybí, to evropský podnebí. Uvědomil jsem si, že to počasí v České republice je opravdu super. Je teda fakt, že teď v létě tam bylo spousta vedra nebo spousta horkých dnů. Ale to není úplně běžný. Doufám teda, že to nebude běžný, že to nebude pokračovat, tenhle trend. A co se týče podzimu a zimy, tak se vždy ochladí a je mnohem příjemněji. Ale to léto tedy bylo teď opravdu horký. Takže u nás tady v Kalifornii je to počasí mnohem teda teplejší. A nemyslím si, že to je úplně dobře. Já si myslím, že to pražské počasí je úplně ideální. Alespoň pro mě, pro člověka, který je na to zvyklý a který v tom vyrůstal. Já jsem žil v Praze asi 25 let, takže jsem si na to hezky zvyknul. A zvyknout si na ty vedra jako dnes, kdy máme 40 stupňů Celsia, tak na to se teda moc dobře zvyknout nedá. Jediné, co se proti tomu dá dělat, je zůstat hezky ve stínu a dát si nějaký studený nápoj a
pokud můžete zapnout si klimatizaci. No, takže to počasí v Oregonu se mi hodně líbilo a tak jsem trochu přemýšlel o tom, že až třeba jednou půjdu do důchodu, tak možná se usadím někde v Oregonu, někde trochu více na sever, kde bude příjemnější počasí než tady v Sacramentu. Ale to nechci předbíhat, ještě mám před sebou spoustu let tady v Sacramentu. Sacramento se mi líbí, ale jenom, jak jsem říkal, jenom to počasí by mohlo být trochu chladnější. Takže to by bylo asi vše, no, o té dovolené. Opravdu jsme toho najezdili hodně, ujeli jsme skoro 2000 kilometrů. To je určitě nejdelší výlet, který jsem musel uřídit v autě. Nejsem zvyklý řídit tak moc. V Česku, i když řídíte, tak to nemáte tak daleko. Z Prahy do Brna to trvá přibližně 2 hodiny. Nebo pokud jedete třeba z Prahy do Liberce a nahory, tak to je něco málo přes hodinku, takže to je mnohem kratší cesta. Když to tady jsem řídil každý den, třeba 4-5 hodin a potom jsme šli ještě na výlet, takže to bylo docela náročný, ale užil jsem si to. Nemám žádný plány na žádnou příští dovolenou. Teď se spíše budu soustředit na školu, která mi začíná už teď v pondělí. Ale uvidíme, jak to půjde. Každopádně to by bylo asi vše, co jsem vám chtěl říct. Až si na něco vzpomenu, tak budeme zase pokračovat. Takže mějte se pěkně a já se na vás budu těšit zase v dalším pokračování Češtiny s Michalem. Ahoj.